Takže ahoj lidi, zdraví vás Geny.cz u mého prvního videa Let's Play ze hry Minecraft a jak jste si poprvé všimli, tak já hraju na verzi 1.2.5. 1.2.5 mám verzi, protože se mě to tolik nelaguje a mi připadá lepší. A já se kouknu, jestli mám nějaký tešpeky, nemám žádný. A tedy můžeme začít s vytvořením nějakého světa. Tohle si všechno vymažem. Tak dáme Create New World, Survival, ano, tady si dáme, pardon, třeba si pojmenujeme třeba můj Let's Play, tak se nám vytvoří svět. Chvíli počkáme. No, takže je to moje první video, takže čekejte faily, překliky, takový tyhle ty. FPSka budu mít hodně dole, no těch 30 to já natáčím, mám 30. Budu si muset tam dát ten Optifine teda, no. No, tak se koukneme, kde jsme teda, je to biome džungle. Tak si tady natěžíme nějaký to dříví zrovna. A tyhle ty videa budou 10minutový, protože tenhle program mě nepustí dál a já si ho koupím, takže budu moc natáčet třeba hodinový videa. Tak ale to jde pomalu. V tomto prvním díle bychom si mohli teda základní věci udělat, takže natěžit to nějaký to dříví. Udělat si nějaký dům, ne zimní biom, tam se mi to seká vždycky. Jestli vidíte, že se to vám tam v tom videu laguje, tak se za to omlouvám. Já nemám moc silný počítač, ale jede mi to teďka na 22 fps, což není hodně. Ale já jsem teďka v průseru, protože já nesnáším strašně zimní biomy. Budeme ho muset asi přejít a já si stlumím zvuky, abyste mě trošku slyšeli. Rubem. Aha, to bylo jiný dřevo tam sto. Já se díval, že bylo nějak malý strom na ale vůd prostě. V té 1.5 se nerozlišuje břízový, dubový, džunglovský nebo nějaký. Tak, půjdeme teda, uděláme si krafťák. Je hudba. Tak udělali jsme si krafťák. Teď ho tam dáme, uděláme si styky. Teď si uděláme sekeru a meč. Aby když potkáme nějaký zvíře, aby jsme ho mohli zabít. A zrovna si ten krafťák, zrovna si ten krafťák vezmeme 36 fps, to je málo. Ten Optifine si sem dám. Tak přejdeme teda ten zimní, teda Tak to jsem nechtěl. Tak si tady vezmeme trošku hlíny, ať se můžeme vysvobodit. Tak se vezmeme. No. Tak jsme zase venku. Pardon, mám dneska nějaký kašel. A tamhle jsou zvířátka. Tak si zabijeme nějaký ty zvířátka, aby jsme mohli přežít. Tak. Jenom 2 to mi nějak moc sečí. Další. Prase na řadě. Jo, tak máme 3. Stejnak to není moc. Ale dochází nám hungerbary, takže potřebujeme jídlo. Teď máme 4. No, tyjo, mě to štve. Tak si to dáme na 20 zvuk. 33, ty voda. Potřebujeme to jídlo. V dalším díle bychom mohli jít hodně těžit dřevo.
a hodně teda zabije ty zvířata. Tak, sníme si. Kolik máme FPS? 28. No, tak nic, tak si jdeme nějaký ten barák najít, ale já v tomhletom prostě biomu nebudu. Bioma nemám rád. Ne. No, strom. By tady mohl být normální biom. Ne. Ty vado. Pardon za ty lagy, ty vám teďka, jak se mě generuje svět, tak vám vidíte ty FPSka. Má fakt hodně málo. A džungla. Tak se snad toho biomu dostanem. A já se v příštím díle se uvidíme asi s nějakým tím modem, protože já asi si tam dám malou mapku, ať vím, ať si můžu dávat waypointy. Tak si tady uděláme teda ten barák, ale budem jenom teďka na tu chvíli. Ale pak se budem stěhovat, protože s těma modama se můžeme vidět, kde jsou ty biomy, takže bychom mohli najít nějaký ten normální, ať nejsme v tomhletom. Ale ten kobl se nám hodí, takže si ho natěžíme zrovna. Já se kouknu, jak dlouho natáčíme. Tak natáčíme 6 minut. 6:45 nebo 50 už. Já nebudu zase moc ty videa dávat moc dlouho, aby mě to pak vzali na YouTube. Takže když musím mít asi přes 10 videí, abych mohl mít 15-minutový. A já udělám ten 10-minutový teda let's play. A uvidíme se pak na tomto místě, ale ještě čas, ještě můžeme si 3 minuty natáčet. No, tak si teda ten kobl, ten je docela... Ale tady mám krásně 32 fps, ale to je v díře, no, to mě moc... No, tak to zatím stačí. Já si sem dám krafťák, asi dám někam jinam. Tak dlouho natáčíme. 7:39. 7 minut 39, tak ještě ty. Tak, mám kraftovací bednu a... Teď si to takhle... A v dalším díle, teda v tom dalším, až v tom úplně třetím, to se ještě uvidí. Buď to bychom šli těžit, anebo zkusit najít nějakou NPC vesničku. Tady mám na to, aby se mi tady... A zrovna uhlí, což se nám pěkně hodí, protože bez uhlí si neuvaříme masíčko. Tady toho je pěkně hodně. Jak dlouho natáčíme? 8 minut. Tak dorobím tohle uhlí a uvidíme se u dalšího dílu, který zveřejním ještě dneska. Takže dneska mám čas. No ještě se uvidí, jestli to dneska ještě zveřejním ten druhý díl, ale ten první, ten tam bude. Tak, tady bych si dal místo na čestky. Tak došel mi krumpáč. Dám teda něco toho koulu. Tak se kouknem, kolik už máme minut. 9 minut, tak já tam dám teda toto. A já se budu s váma loučit. A doufám, že vás tohle video trošku pobavilo. Je to moje první video, takže bych nerad nějaký ty komentáře, takový ty sprostý. A dávejte lajky, dejte mi odběr a já se s váma loučím a čau.